Tak dobré ráno, vážené dámy, vážení pánové, poprosím o zpětnou vazbu, jestli vidíte prezentaci, dobrý zvuk. Tak děkuji a můžeme tedy zahájit dnešní webinář, je to poslední z řady webinářů, které připravilo Ministerstvo zemědělství pro informování o jednotné žádosti 2024. Jenom několik organizačních informací na úvod. Z dnešního jednání se pořizuje zvukový obrazový záznam, který bude dále k dispozici na webových stránkách Ministerstva zemědělství. Spolu s tím tedy budou uveřejněny i aktualizované prezentace a zároveň i odpovědi na četové dotazy nejenom z dnešního, ale i předchozích webinářů. To znamená, ty dotazy, které byly položeny prostřednictvím četové aplikace, mají odpovědi uveřejněné na webu. Dnešní webinář se skládá ze dvou prezentací. První prezentací vás provedu já, mé jméno je Kateřina Bělinová a na Ministerstvu zemědělství mám na starosti agendu podmíněnosti a přímých pladeb. Druhá prezentace je zaměřená na intervence rozvoje venkova, které patří do jednotné žádosti a uvede ji pan ředitel David na ředitel odboru environmentálních podpor rozvoje venkova. Po každé prezentaci bude následovat diskuze, bude tedy prostor, abyste mohli pokládat dotazy. Ty, které budou položené ústně, tak zodpovíme prakticky hned v rámci té diskuze. A už jsem zmínila i možnost písemných dotazů prostřednictvím chatu. Veškeré informace jsou tedy dostupné na webu ministerstva zemědělství. Zároveň průběžně uveřejňujeme legislativu, která je postupně schvalována a de facto k prvnímu čtvrtý už by měl být komplet legislativní rámec součástí sbírky, to jest legislativa pro příjem žádostí by už měla být platná. Ještě moc poprosíme, abyste během prezentace měli vypnutý mikrofon a kameru a potom, jakmile začne diskuze, tak umožníme, abyste Zapínali mikrofony a zároveň se případně přihlásili se svým dotazem. Prezentace jsou poměrně detailní, snaží se podchytit veškeré informace o podmínkách ať už přímých pladeb nebo intervencí rozvoje venkova. Snažíme se zejména upozornit na změny oproti roku 2023, ale musím upozornit, že přeci jenom prezentace je jakási zestručněná informace, že samozřejmě nemůže postihnout veškerý detail. A k tomu odkazujeme na to, abyste se při přípravě jednotné žádosti podívali právě ať už do právních předpisů, a nebo potom do metodik. Průběžně uveřejňujeme nejenom celé metodické příručky, ale i postupné výkladové listy, pokud se objeví nějaké téma, na které je řada dotazů a je potřeba nějakým způsobem lépe dopřesnit podmínky. Teď už se pojďme podívat na nastavení přímých pladeb a zase, jak už jsem zmínila, upozorním zejména na změny, které nás čekají v roce 2024. Prezentaci začnu informací o podmínce aktivního zemědělce, což je podmínka, která se v letošním roce nijak zásadně nemění. Mění se pouze formálně a to názvy jednotlivých dotačních titulů, které slouží k započtení posouzení kritéria. Kritéria ať už některých dotačních titulů, například platby vázané na produkci ekologického zemědělství, případně nápočtu plateb vázaných na produkci s obilovinami, olejninami. Jsou to skutečně změny formální a jsou dány tím, že se struktura přímých pladeb do automatických kritérií načítá z dat jednotné žádosti, Tento, předchozí jednotné žádosti, tentokrát to je tedy už z žádosti v novém programovém období, to znamená z roku 2023, s novými názvy dotačních titulů. U aktivního zemědělce bych ráda upozornila zejména na základní podmínku zemědělského podnikatele, což je postup, bez kterého není možné aktivního zemědělce uznat. Bohužel některým žadatelům v loňském roce tato informace jaksi unikla a byť potom se nahlásili do evidence zemědělských podnikatelů, nebylo možné dodatečně uznat je jako způsobilé žadatele a to nejen pro přímé platby, ale i pro část podporu rozvoje venkova. Takže upozorňuji na tuto základní a nedílnou podmínku aktivního zemědělce. Druhým vstupním parametrem je požadavek na evidování alespoň jednoho hektaru zemědělské půdy v Elpisu anebo chov takového počtu zvířat, který odpovídá alespoň jedné velké dobyčí jednotce. V dalších krocích se posuzují ta již zmíněná automatická kritéria, to znamená, díváme se do loňské jednotné žádosti a sledujeme, jestli údaje odpovídají výkonu některé ze zemědělských činností, která jde nad rámec základního obhospodařování. To znamená, uznává se minimální intenzita, žádná celá tři velké dobyčí jednotky na hektar, uznává se zastoupení alespoň 10 citlivých komodit, 10 tedy ze zemědělské výměry nebo další a v kombinaci alespoň 30% kritérií je ještě několik a postačuje splnit alespoň jednu z variant, nemusí být splněny všechny dohromady. Paralelně s tím běží výjimka pro malé žadatele, to znamená žadatele, kteří v loňském roce neobdrželi přímé platby ve výši alespoň 5000 eur, jsou za aktivní zemědělce posouzeni automaticky. Ti žadatelé, kteří nevyhoví ani automatickým kritérium, ani výjimce z titulu velikosti, tak musí postoupit do dalšího kroku posuzování a to je prokázání příjmového testu. Posuzuje se podíl zemědělských příjmů na příjmech celkových a vstupním parametrem pro uznání aktivního zemědělce je hladina alespoň 30 zemědělských příjmů z příjmů celkových. Doplňkově je ještě nastaveno a kritérium, které by mělo zajistit další příjem než pouze z přímých pladeb, takže limit je maximálně 80 přímých pladeb ze zemědělských příjmů. Pokud jde o tyto příjmové testy, to znamená posouzení ekonomických údajů, vycházíme z posledního účetně uzavřeného roku. To znamená, nemusí to být nezbytně nutně rok 2023. U některých žadatelů budou posuzovány údaje z roku 2022. Přímovíte test se potom dokládá povinnou přílohou k jednotné žádosti a nabízíme dvě možnosti splnění, buď to je doložení zprávy auditora, tuto variantu využívají především právnické osoby, kterým ze zákona vyplývá povinnost ověřování účetní závěrky auditorem, anebo alternativně cesta, kterou využívají spíše fyzické osoby, je doložení formuláře výpočtu spolu s daňovým přiznáním se všemi povinnými přílohami tedy k daňovému přiznání a spolu s účetními a daňovými doklady o příjmech ze zemědělské činnosti ze kterých by mělo vyplynout v porovnání s daňovým přiznáním že příjmy ze zemědělství jsou alespoň 30%. Podíváme se dále na platbu, která byla do systému zavedena v loňském roce poprvé, je to redistributivní platba, která vzbudila poměrně silné diskuze k nastavení společné zemědělské politiky jako takové. Nastavení pro rok 2024 zůstává zachováno, byť byly diskuze a úvahy o možných změnách, nicméně finální politická dohoda byla taková, že redistributivní platba a v roce 2024 nebude měněna. To znamená, že i v letošním roce bude vyplácena všem žadatelům bez ohledu na velikost na první hektary s omezením maximálně na výměru 150 hektarů. Už jsem zmínila ty běžící diskuze, takže následuje informace obecně, nejenom tedy k redistributivní platbě, ale informace o tom, jaké kroky musí předcházet, abychom mohli přijmout nějakou změnu v podmínkách nejen přímých pladeb, ale obecně i v podmínkách strategického plánu. První nezbytnou nutností je schoda na národní úrovni. Jakékoliv změny tady musí být detailně vydiskutovány a musí být na nich dohoda nejen napříč politickým spektrem, ale i dohoda v rámci odborníků, v rámci zemědělských nevládních organizací a samozřejmě i v rámci environmentálních nevládních organizací. V případě, že tedy Česká republika se shodne na nějakém návrhu úpravy strategického plánu, požádáme Evropskou komisi o změnu. To se jmenuje tzv. modifikace strategického plánu a její součástí je samozřejmě odůvodnění, analýza dopadů té změny. Na základě toho změnu projednáváme se Evropskou komisí a následuje několika měsíční schvalovací procedura. To znamená, že jakákoliv změna, která vstoupí do diskuze, z pravidla může být platná až pro následující rok. Dostáváme se k další platbě, což je platba pro mladé zemědělce. Z části tedy platba dobíhá z předchozího programového období, to znamená žadatelé, kteří požádali před rokem 2023 a nestihli doběhnout pětiletý nárok na platbu tak ještě aktuálně dočerpávají a to za podmínek předchozího programového období. Žadatelé od loňského roku a případně noví žadatelé v letošním roce již mají podmínky náročnější a to na prokázání zemědělské kvalifikace. Zemědělská kvalifikace se dokládá již s jednotnou žádostí, to znamená, je povinnou přílohou, kterou nelze podat později. A z pravidla se jedná o diplom z vysoké školy, ze, ze střední školy, případně doklad o zemědělském, zemědělském proškolení. Základním parametrem je věkový, věkové kritérium. Může požádat ten zemědělec, kterému. Který nepřesáhne věku 40 let k datu podání žádosti. Dále se posuzuje zahájení zemědělské činnosti, protože to je podpora, která by měla směřovat k motivaci při spuštění zemědělských aktivit. To znamená, že datum zaevidování do evidence zemědělského podnikatele by neměla předcházet více než pěti letům před podáním žádosti o tuto platbu. Je to změna oproti předchozímu roku. V loňském roce to maximální rozpětí činilo pouze dva roky, takže eventuálně žadatelé, kteří byli dvouletou lhutou vyloučeni v loňském roce, zahájili například před třemi lety. V letošním roce díky posunuté periody mohou požádat, budou oprávnění žadatelé a mají nárok de facto na pětiletou výplatu. Obecně předpokládáme, že o platbu pro mladé zemědělce požádají spíše fyzické osoby, nicméně je také možnost požádat jakožto právnická osoba. Tam se veškeré podmínky posuzují ne podle právnické osoby, ale podle mladého zemědělce fyzické osoby, která buď to ze 100 vlastní právnickou osobu a zároveň vykonává roli statutárního zástupce, a nebo v případě, že těch mladých zemědělců je více, tak všichni dohromady musí tvořit 100% vlastnický podíl. Ještě připomenu, že ta lhůta zahájení respektive zápisu do evidence zemědělských podnikatelů se v případě právnické osoby nevyhodnocuje na žadatele, na právnickou osobu, ale posuzuje se de facto puštění aktivit mladého zemědělce v rámci právnické osoby. Pro všechny, ať už to jsou žadatelé z předchozího období, ať už to jsou fyzické či právnické osoby, platí omezení výplaty na maximálně 90 hektarů a výplata po dobu maximálně 5 let. Dále se dostáváme k platbě vázané na produkci. Zmíním ty platby, u kterých nastávají letos změny, případně ty platby, u kterých byly z titulu loni zavedených úprav nějaké potíže a bylo tam nějaké vyšší, vyšší podíl chybovosti snižování způsobilých zvířat. To se týká zejména platby na masná telata, kdy jsme pro loňský rok poprvé zavedli požadavek na to, aby masné tele bylo evidováno na hospodářství žadatele alespoň jeden měsíc ode dne narození. Toto kritérium tedy mělo negativní dopad na několik žadatelů. Vyřizujeme několik odvolacích řízení, kdy došlo buď to ke snížení platby nebo k jejímu úplnému zamítnutí. Tuto podmínku zároveň hlídá i přetisková aplikace, kdy jste upozorněni, respektive máte nabídku pouze těch telat, u kterých podle registrů máme jistotu, že kritérium alespoň jednoho měsíce na hospodářství žadatele je splněno v každém případě nedoporučujeme dodávat nějaká telata do žádosti na trámec toho, co nabídne přetisková aplikace, protože s vysokou pravděpodobností se nejedná o telata, která by byla k platbě způsobila. V loni byla také do, tohoto, do této podpory zahrnuta kontrola původu matky masného telete, to znamená, že byla způsobila pouze telata, s matkou, která má alespoň 50% podíl krve masného plemene. Toto kritérium zůstává platné, ale nově snižujeme vstupní hranici do podpory a to alespoň ze tří telat pouze na jedno tele. Takže to bude postačující množství k tomu, aby byl žadatel oprávněný požádat o podporu na masná telata. Druhou platbu, kterou zmíním, je podpora bílkoviných plodin. Tady rozšiřujeme a spektrum plodin, které jsou způsobile pro platbu, o štírovník, vyčenec, stolici, komunici a vikev. Zůstává platné, že bílkoviné plodiny jsou podpořeny, ať už jako monokultura, nebo to může být směr trávy. Směs s travou, anebo případně směs s obilovinami, ale v obou dvou případech směsí platí, že bílkoviná plodina musí mít alespoň 50% zastoupení. Poměrně velká změna se od letoška týká platby na dojnice. Nově zavádíme požadavek, aby bylo alespoň jedno z hospodářství žadatele zapojeno do některého ze schémat kvality. Právní předpisy vymezují a ta schémata kvality postačuje naplnit alespoň jednu z nabídky. V nabídce máme režim ekologického zemědělství, kontrolu mléčné užitkovosti, registraci ke zpracování mléka nebo mléčných produktů na státní veterinární správě, potažmo krajské veterinární správě, anebo další možností je býti evidován v rámci režimu QCZ. Postačuje, obdobně jako u aktivního zemědělce, naplnit alespoň jedno z těchto schémat, rozhodně nemusí být naplněny všechny dohromady. A co je důležité upozornit, k jednotné žádosti není potřeba nic dokládat. Splnění požadavku odkontrolujeme z údajů vedených v registrech, zároveň a tuto kontrolu bude obsahovat i předtisk, to znamená, budete mít zpětnou vazbu a zdaje kritérium splněno. Přesto, kdo z vás by chtěl eventuálně odkontrolovat nebo ujistit se o platnosti registrace ke zpracování mléka či mléčných produktů, je to možné na stránkách státní veterinární zprávy. A ještě doplním jednu zásadní informaci. Podmínku na zapojení do některého ze schémat kvality nemusí splňovat malé chovy, to znamená žadatelé s hospodářstvím do deseti dojnic mají na podmínku výjimku. A doplním ještě informace o platbě vázané na produkci zeleniny. Tam rozšiřujeme požadavky na prokázání tržní produkce pro zeleninový druh řetkev. V loňském roce tento požadavek byl nově uveden pro hrách a kukuřici. Od roku 2024 se tedy bude prokazovat pro tři zeleninové druhy, a to řetkev, hrách a kukuřici. U všech zeleninových druhů a nejenom u těchto třech platí, že k jednotné žádosti je potřeba prokázat splnění minimálních výsadků, případně výsadby, a to jako dokladů nebo příloh k jednotné žádosti. A návazně se právě u těchto tří zeleninových druhů dokládá tržní produkce a to prostřednictvím faktur do 31. ledna 2025. Uplatby na zeleninu, ale také úplatby na ovoce zjednodušujeme postup prokazování produkce tak, aby bylo na výběr, zda doložit faktury, pokud jich není příliš velký počet a v případě velkého množství faktur nabízíme alternativu v soupisku účetních dokladů. Dostáváme se teď k další platbě, což je platba pro malé zemědělce. Opět platba, která byla v loňském roce zavedena poprvé a využilo ji přibližně 5,5 tisíce subjektů. Je to platba, kterou není možné v rámci přímých plateb kombinovat s jinou, to znamená nahrazuje veškeré přímé platby. Máme ji nastavenou jako alternativu k základní platbě, redistributivní platbě a celofaremní ekoplatbě a z pravidla platí, že žadatelé, kteří uh, Mají přibližně 4-5-6 hektarů, zároveň nežádají na mladého zemědělce, případně na platbu vázanou na produkci, tak tato platba je pro ně finančně výhodnější. Ale je to dobrovolná volba, samozřejmě i pro velmi malého žadatele platí možnost požádat samostatně o základní platbu redistributivní, případně základní celofarmní ekoplatbu. Nicméně platba pro malé zemědělce je určitě jednodušší. Tím, jak se podává jedna žádost, je rychlejší administrativa, tím pádem i rychlejší výplata. Je zde nastaven mírnější sankční systém. Tato platba nezná něco, jako je sankce z předeklarace, a i finančně má určité zvýhodnění, protože zahrnuje sazbu ekoplatby, ekoplatby aniž by bylo nutno vstoupit do závazků základní celofaremní ekoplatby. Evropská legislativa vymezuje maximální možnou částku na jednoho žadatele ve výši 1250 eur. V našem pojetí, kdy přepočítáváme vlastně sazby na hektar, máme tuto platbu omezenou na maximálně 4 hektary, ale může požádat i trošku větší subjekt. Limitem pro vstup do platby pro malé zemědělce je evidence maximálně 10 hektarů zemědělské půdy v Elpisu. Od letošního roku upravujeme strukturu žádosti pro toto schéma a zároveň i pro ekoplatbu. Nově se nebude jenom fajfkovat žádost nebo vůle požádat o tuto platbu, ale bude se vymezovat plocha, která, které se žádost týká. Není to administrativně nic náročného, vlastně se nabídnou údaje o dílech půdních bloků evidovaných v Elpisu. A cílem je zejména umožnit postup odkreslení dočasně nespůsobilých ploch, což v loňském roce bohužel možné nebylo. Jedná se o odkreslení například hnojiště, ploch vydupaných od zvířat a dalších ploch. Postup se týká nejenom podání jednotné žádosti, ale i a to zejména podání změnových žádostí. Dalším slajdem se dostáváme k informacím o ekoplatbě, která v roce 2024 bude mít stejnou strukturu jako v předchozím roce, to znamená, bude možné požádat buď to o základní stupeň nebo o prémiový stupeň a do legislativy nově vstupuje, ale až pro žádosti roku 2025 třetí ekoplatba, což je podpora udržitelného hospodaření s fosforem a dusíkem. Je to podpora, která nahrazuje původně plánovanou plošnou podporu precizního zemědělství. A to schéma zůstává přístupné i pro žadatele hospodařící v režimu precizního zemědělství, nicméně modifikuje se spíše k výsledku, to znamená. Platba bude poskytnutá za bilanční hospodaření s dusíkem a fosforem. Byť bude přístupná až pro žádosti roku 2025, pracuje na bázi hospodářského roku, to znamená, do podmínek příštího roku se projeví i podzimní postupy hnojení. Takže to je důvodem, proč už v letošním roce jsme tuto platbu zakomponovali do legislativy s odloženou účinností. Celkově schrnu, že ekoplatba, ať už to je základní stupeň nebo prémiový stupeň, je sada podmínek pro jednotlivé zemědělské kultury. Z části tedy navazují na podmíněnost, z části to jsou samostatné environmentální postupy. Nicméně pro získání ekoplatby je potřeba splnit veškeré podmínky na všech dílech půdních bloků. Není možné vybírat pouze některé z dílů půdních bloků. Jedná se o celofarmní schéma. Součástí jsou také minimální požadavky na hospodaření v oblasti hnojení a používání přípravků na ochranu rostlin. Už bylo zmíněno u platby pro malé zemědělce, že jsme upravili strukturu žádosti tak, aby bylo možné upravit výměru o dočasně nespůsobilé plochy, to se tedy týká i ekoplatby, nejen žádosti, ale i změnové žádosti. Dále se struktura žádosti mění v tom, že bude nově součástí žádosti údaj o roku založení zeleného úhoru, nicméně není to vstup, který by musel doplňovat žadatel, údaj bude automaticky přebírán z evidence LPISu. Zůstává eh, zachována deklarace plodin, deklarace neprodukčních ploch a deklarace ploch pro zatravnění. Obecně se ekoplatba posuzuje vůči dílům půdních bloků, které jsou evidované v LPIS na žadatele ke dni podání žádosti, to znamená, že případně nově převzaté díly půdních bloků v průběhu kontrolního období už nemají do ekoplatby dopad, platba na ně nemůže být poskytnuta. Pro jednotlivé zemědělské kultury je stanoveno kontrolní období, respektive i pro jednotlivé podmínky. A oproti Loňsku jsme se snažili pokud možno kontrolní období sjednotit, protože řada žadatelů připomínkovala velmi nepraktické rozvržení termínů, takže si je potřeba zapamatovat několik různých termínů, takže jsme se snažili obecně ukončit platnost všech podmínek ekoplatby k 39. To znamená k tomu obvyklému termínu změny pachtovních smluv. Nicméně u kultury trvalých travních porostů a trávy na Orné zůstává pořád platný 31. říjen. A dále 31. říjen platí pro díly půdních bloků v kultuře R, pokud na nich běží povinnost vymezení ochranného pásu podél vody. Tam běží podmínky také do 31. října, čili tyto díly je potřeba držet v evidenci v kultuře R na žadatele ještě do 31. října. Projdeme postupně podmínky pro jednotlivé zemědělské kultury s tím, že jsme se maximálně snažili udržet kontinuitu a těch změn pro rok 2024 není mnoho. Nicméně hned a, jako první zmíním diversifikace, kde nastávají dvě změny, a to pro žadatele na 150 hektarů, po kterých nově od letoška budeme vyžadovat, aby pěstovali alespoň čtyři plodiny. A zároveň pro všechny žadatele platí sjednocení dosud na dvě plodiny uznávané ozimé a jařiné formy stejné plodiny. Od letošního roku už se jedná pouze o jednu plodinu. Všechny ostatní podmínky pokračují, to znamená i nadále mají výjimku žadatelé do 10 hektarů, ekologičtí zemědělci a žadatelé s převahou tráv, případně bylinných pícnin na orné půdě. Základnou pro propočet povinnosti diverzifikace je součet výměr standardní orné půdy úhorů a trav na orné půdě s tím, že porost na úhoru a porost trávy se vyhodnocuje jako samostatná plodina. Ještě de facto jdeme do většího detailu. Porost na úhoru a zeleném se odlišuje jako samostatná plodina od porostu na nektarodárném úhoru. Druhou podmínkou, která byla v loňském roce zaváděna nově, je dodávání organické složky do půdy a to na minimálně 35 výměry. Pořád platí nabídka mnoha agrotechnických postupů spolu s přepočtovým koeficientem a pořád platí jako součást podmínky administrativní zpracování výpočtu organické hmoty. Byť jsme už předtím předpokládali, že bychom pokud možno do budoucna automatizovali výpočet, ještě v letošním roce bohužel zemědělské registry nejsou k takovému postupu nachystány. To znamená, že i v letošním roce bude platit povinnost zpracovat výpočet do Excelové tabulky a ponechat si jej pro účely kontroly na místě. To znamená, výpočet se nikam neodesílá, nikam se nevkládá ale přesto předpokládáme a doufáme, že do budoucna přikročíme k nějakému zjednodušenému postupu automatického výpočtu, nicméně na dobrovolné bázi, tak, aby žadatelé stále měli na výběr, jestli budou využívat informační systémy a nebo půjdou stále tou dosavadní cestou Excelové tabulky. Určitě doporučím webové stránky výzkumného ústavu rostlinné výroby, případně Nitra CZ, kde je k dispozici nejenom kalkulátor pro výpočet, ale i velmi detailní a metodické vysvětlivky a zároveň i upozornění na, případní, na případné legislativní novinky. Dostaneme se k druhé nebo respektive už ke třetí podmínce platné pro standardní ornou půdu a to je vyčlenění ochranného pásu podél vodního toku. V loňském roce platila výjimka pro porosty založené před prvním dubnem 2023, takže v letošním roce tato výjimka už platit nebude a de facto i řada dalších dílů půdních bloků se stane k této povinnosti relevantní. Jedná se o všechny díly půdních bloků, a jejichž hranice je v Elpisu evidovaná ve vzdálenosti do 6 metrů od stáleho útvaru povrchových vod a povinností je vyčlenit pás minimálně 6 metrů široký, na něm v období od 1. června do 31. října udržovat souvislý porost a to primárně trávy, případně směsi trávy s dusík vázající plodinou. Jejich nabídka je ale omezená na tzv. nízkovzrůsté plodiny a zároveň je i velmi limitované jejich zastoupení a to maximálně do 10 ve směsi. Ochranný pás je nutno udržovat, a to v termínu nejpozději do 31. srpna. Údržba se nabízí sečí i mulčováním. Dále na, na ochraném pásu platí zákaz. Používání hnojiv a přípravků na ochranu rostlin a primárně nemůžou nebo by neměly ochranné pásy sloužit jako manipulační plocha. Samozřejmě je možný ojedinělý nezbytný přejezd, ale nemělo by dojít k degradaci porostu. Co je ještě potřeba upozornit, je, že ochranné pásy jsou samozřejmě využitelné také jako neprodukční plocha, ať už pro splnění ekoplatby, nebo také pro tu základní podmínku podmíněnosti. A v takovém případě je potřeba pohlídat si souběh termínů neprodukce, který platí do 15. července a zároveň povinnosti údržby do 31. srpna. Takže žadatelé, kteří by údržbu chtěli provést sečí a zároveň ochranný pás mají deklarovaný jako neprodukční plochu, mohou seč provést až po 15. 15.7. U ochranných pásů podél vodních toků je speciálně ve druhém roce trvání potřeba upozornit na to, že tato podmínka stejně jako obecně díly půdních bloků podléhá mimořádné aktualizaci. To znamená, v případě, že došlo při mimořádné aktualizace k posunu hranice dílu půdního bloku, může se stát, že v letošním roce je k této podmínce povinný i díl pudního bloku, který v loňském roce povinný nebyl. Takže tady velká prozba k vám: odkontrolujte si, prosím, v LPISu díly pudních bloků, o kterých předpokládáte, že by mohly být předmětem povinnosti vyčlenění ochranného pásu podél vodního toku. Skutečně to nemusí být pouze ty z loňského roku stále pokračují výjimky, zejména to jsou výjimky z titulu agroenvironmentálních opatření, je to při založení biopásu, při požádání na podporu čejky chocholaté, případně zatravnění. A také dobíhá ještě výjimka pro porosty založené před 1. dubnem 2023, ale tato výjimka je zúžena pouze na víceleté porosty. Jednoletých porostů už se netýká a, jak už jsem zmínila u předchozího slajdu, nově tímto bude větší počet dílů půdních bloků k povinnosti vyčlenění ochranných pásů podél vody. Posuneme se dál k informacím o kultuře úhor tam platí možnost založení buďto nektarodárného úhoru nebo založení zeleného úhoru, případně pokud už se jedná o založený zelený úhor, tak o dodržení jeho dvouletého trvání. Obě dvě formy mají velmi podobné podmínky, pokud jde o termíny. Úhory by měly být evidované v ELPIS na žadatele s kulturou u odpodání žádosti, my jsme ještě dříve předpokládali, že to bude první únor, nicméně z mnoha praktických důvodů jsme systém nastavili tak jako platil v loňském roce, to znamená k datu podání žádosti a předpokládáme, že tento termín budeme držet i do budoucích let, protože to je velmi praktické vůči uživatelským směnám. První únor přesto zůstává platný jako start kontrolního období pro zákaz produkce, to znamená od 1. února nejméně do 15. srpna nesmí být úhor ani sklizen, ani spasen. Spolu s tím platí zákaz aplikace hnojiv a zákaz aplikace prostředků na ochranu rostlin. Porost by měl být souvislý a zapojený nejpozději 1. června, a to alespoň do 15. srpna. Oproti loňskému roku v případě úhorů v ekoplatbě rušíme povinnost některé z agrotechnických operací seče nebo pastvy nebo můlče do 31.8. Je to zejména návazně na připomínky k protichudnému nastavení nektarodárného úhoru, kde z důvodu biodiverzity platí zásada, čím déle porost na pozemku zůstane, tím lépe, a zároveň tato podmínka z definice úhoru ty porosty k 31.8. velmi omezovala. Takže aktuálně v roce 2024 i následujících platí pro úhory v ekoplatbě, respektive pro žadatele s ekoplatbou, protože ta, ta výjimka platí průřezově tímto na všechny ostatní podmínky a ostatní platby. Není potřeba na úhoru provést agrotechnickou operaci do 31.8. Pro nektarodárný úhor potom platí specifikum směsi alespoň tří plodin z toho stanoveného seznamu. U zeleného úhoru je porost založený travou, případně směsí trávy s maximálním podílem vázající plodiny do 50 a pořád platí dvouletý závazek trvání zeleného úhoru. Posuzování dvouletosti zeleného úhoru jsme v letošním roce do legislativy upravili, doplnili jsme nějaké možnosti uznání, nějakou toleranci a flexibilitu. A byť je to upraveno až novelou v roce 2024, ty tolerance se vážou i na posouzení žádostí roku 2023. Takže obecně ty zelené úhory, které byly v loňském roce deklarované jako neprodukční plochy, by měly pokračovat jako zelené úhory až do 15. srpna roku 2024. Přesto jsme upravili několik postupů, kdy dojde ke snížení výměry a nebo také kdy dojde ke zvýšení výměry. Takže pokud to je ten první případ a zároveň ke snížení došlo až po konci kontrolního období loňského roku, to znamená po 15. srpnu 2023, tolerujeme maximálně 25% snížení původně deklarované výměry a při nepřekročení limitu 25% bude ekoplatba roku 2023 vyplacena na veškerou výměru kultury úhor. Samozřejmě pokud nebyly porušeny jiné podmínky kultury úhor. Snížení vyšší než 25%, které nastalo po 15.8., ale on ten postup je úplně stejně jako kdyby snížení, jakékoliv snížení i do 25% nastalo před 15. 15.8. 15 8. Potom se uplatní snížení, protože se jedná o nespůsobilou plochu a v případě vyššího podílu nespůsobilé plochy, tak se uplatní také sankce z předeklarace. Sankce se uplatňuje pouze vůči výměře úhor a napočítává se sazbou 1740 korun na hektar. A ještě doplním informaci, že ať už nastalo snížení do 25 nebo nad 25 v obou dvou případech platí, že se nevracíme zpětně a nepřehodnocujeme podmínku neprodukčních ploch. Ta se považuje za splněnou samozřejmě až po 15. 8. 2023. Teď informace k opačné situaci, to znamená, došlo k navýšení loňské deklarované výměry a to rozšířením původního dílu půdního bloku s kulturou U, případně spojením dvou dílů půdních bloků, kdy jeden z nich byl v loni deklarovaný jako zelený úhor. V takovém případě tedy pokud existuje alespoň minimální překryv a není nastavena jakákoliv jakýkoliv podíl anebo procento, kdy Aspoň část toho úhoru musel být v loňském roce. Navýšení při překryvu platí bez omezení. K tomu doplním a spíše připomenu, že v loňském roce byla zrušena možnost přímého převodu mezi kulturami trvalý travní porost na kulturu úhor a navíc se ještě takto změněné kultury budou od příštího roku automaticky navracet zpět do kultury trvalých travních porostů. A je to i pro případ, že by i znávazně převedené do kultury u ještě došlo k dalšímu převodu, například do kultury e, R. Nezáleží na tomto návazném převodu, i tak se posuzuje to, že se původně v roce 2023 díl půdního bloku nacházel v kultuře trvalý travní porost, pak bude převeden v roce 2025 zpětně. A informace na základě četných dotazů, co se bude, bude dít při uživatelském převodu zeleného úhoru, kdy v roce 2023 ho deklaroval jeden žadatel a v roce 2024 přešel do užívání jiného žadatele. U toho převádějícího zemědělce se převod posuzuje optikou toho řečeného limitu 25%, to znamená, pokud se snížila u převádějícího zemědělce výměra úhoru deklarovaného v roce 2023 maximálně o čtvrtinu, pak mu bude vyplacena kompletní výměra kultury U. Nabývající Zemědělec je oproti tomu trochu ve výhodě, protože se mu započte i trvání toho zeleného úhoru, byť jej užíval předchozí uživatel. Takže v letošní deklaraci už bude úhor trvat druhým rokem, to znamená, že po skončení nebo kontrolního období po 15. srpnu bude dvouletý závazek splněný. Další slide vám přináší velmi zásadní informaci, kterou jste ostatně určitě zaznamenali i v médiích. Byť se dlouho zdálo, že Evropská komise nepřikročí k jakýmkoliv úpravám, pokud je o neprodukční plochy, v polovině února přijala specifické prováděcí nařízení, které je platné pouze jeden rok. A toto nařízení umožnilo členským zemím upravit podmínky pro posuzování neprodukčních ploch. Bylo zrušeno dělení na ty ryze neprodukční plochy, a, a na, na plochy, které to neprodukční procento pouze doplňovaly, to znamená úhory, dusík vázající plodiny, meziplodiny, krajinné prvky, ochranné pásy. Tyto všechny plochy jsou teď na stejné úrovni a. Podíl neprodukčních ploch jde naplňovat kteroukoliv z těch vymezených ploch bez ohledu na jejich typ. To znamená, že stanovené procento může být vyčleněno například pouze dusík vázajícími plodinami, například pouze mezi plodinami nebo samozřejmě kombinací jednotlivých neprodukčních ploch. Výjimka dále snížila požadavek, a to ve standardu číslo 8 na 4 neprodukčních ploch. V ekoplatbě jsme o 1 nad rámec základního požadavku, to znamená, žadatel o ekoplatbu musí vyčlenit alespoň 5 neprodukční plochy. A výjimka v rámci třetí úpravy navýšila koeficient u meziplodin, a to z žádná celá 3 na 1. Upozorním, že veškeré další postupy a požadavky jsou touto výjimkou nedotčeny. To znamená, že stále na neprodukčních plochách platí zákaz hnojení a používání přípravku na ochranu rostlin. Obecně platí zákaz sklizně, ale tak jako dosud bylo možné dusíkvázající plodiny a meziplodiny sklidit, i tento postup pokračuje v roce 2024. Jenom připomenu, že pro meziplodiny platí týdenní období od vysetí mezi plodiny, to znamená od založení porostu, kdy ten porost nesmí být jakkoliv omezován či zrušen. Po osmi týdnech je možné meziplodinu plodinu sklidit. Pro dusík vázající plodiny je stanoveno pevné kontrolní období od 1. června do 15. července, ale také platí, že je možné sklidit i před 15. červencem. V takovém případě musí na ploše, na pozemku zůstat posklizňové zbytky, aby v případě kontroly na místě bylo možné ověřit plodinu a zároveň její výměru. A zejména zdůrazním, jak bylo řečeno, že se výjimky netýkají jiných postupů než toho snížení procenta, zrušení dělení a koeficientu pro meziplodiny, tak se zejména netýkají požadavku na dvouleté trvání zelených úhorů. Takže tady určitě velmi, velmi doporučujeme, aby ty zelené úhory, které byly deklarované v roce 2023, pokračovaly jakožto zelené úhory i v roce 2024. Opustíme teď kulturu úhor a dostáváme se k trvalým travním porostům a tam ty informace nám určitě půjdou rychleji a snáze, protože podmínky u trvalých travních porostů se mění velmi, velmi minimálně. A platí tedy a povinnost dodržet Tři základní požadavky, a to je provádění údržby, ponechání nepokosených bloků a provedení zpětného zatravnění. Provádění údržby se rozumí seč s odklizením biomasy, případně pastva s likvidací nedopasků, a to v termínu 31. července. Stále platí možný posun termínu z titulu Agroemvy opatření ekologického zemědělství, případně oblasti H1 v oblastech ANC. A tady určitě ten termín, který je stanovený některým z režimu druhého pilíře, má přednost před 31. červencem. Pokud jde o ponechání nepokosené plochy, to je nezbytné dodržet na dílech půdních bloků na 12 hektarů a to v rozměru od 3 do 15 výměry dílu půdního bloku. A dále zmíním třetí povinnost u trvalých travních porostů, a to je zpětné zatravnění do 31. října roku podání žádosti. Tato podmínka byla platná už v loňském roce, nicméně vzhledem k načasování k ní bylo povinno asi minimum ploch. V letošním roce se tedy projeví v plném rozsahu a to na těch plochách, které byly z trvalých travních porostů přeměněné na jinou kulturu od data podání loňské žádosti do data podání letošní jednotné žádosti. Na těchto přeměněných plochách tedy bude platit pro získání ekoplatby povinnost zpětného zatravnění a budou-li to plochy environmentálně citlivé, pak platí povinnost zatravnění přímo toho konkrétního pozemku. Budou-li to plochy mimo oblasti natura a mimo environmentálně citlivé trvalé travní porosty, pak je možné zvolit vhodný pozemek zatravnění. Posuzuje se výměra, nemusí být zatravněný ten, ta, ta konkrétní rozoraná nebo přeměněná plocha. U těch environmentálně citlivých ploch se povinnost vážek ploše, to znamená při změně užívání dílu půdního bloku, přechází automaticky na toho žadatele, který tu plochu aktuálně eviduje v LPISu ke dní podání jednotné žádosti. A tam samozřejmě v rámci deklarací ploch k zatravnění se tato plocha vyskytne jako povinná k zatravnění do 31. října. Oproti tomu zatravnění náhradou, které sice se váže k výměře, ale pouze k běžícímu dotačnímu roku. To znamená ti žadatelé, kteří by do 31.10. nesplnili povinnost zatravnění náhradou, samozřejmě jim bude ekoplatba krácena, ale tato povinnost termínem 31.10. končí a nepřenáší se do dotačního roku 2025. Pro oba dva typy zatravnění platí výjimky, to znamená, to znamená že zpětné zatravnění není potřeba provést, pokud došlo k přeměně trvalého travního porostu na ornou půdu v režimu ekologického zemědělství, k přeměně na krajinotvorný sad, tedy EVP, na krajiný prvek a při zalesňování anebo při přeměně na, v režimu agrolesnictví. Obecně také platí technická výjimka. Neposudujeme plochy, které jsou menší než žádná celá jedna desetina hektarů. Ještě doplním informaci, byt je asi pro velmi malý počet eventuálních žadatelů o ekoplatbu. Bohužel se nám nepovedlo se Evropskou komisí dohodnout pokračování výjimky při přeměně na sady, což bylo v loňském roce tolerováno, ale letošním roce ty pozemky, které budou přeměněny z trvalých travních porostů na kulturu sad, tak bohužel nejsou způsobilé pro ekoplatbu. Na druhou stranu nejedná se o porušení standardu číslo 1, případně standardu číslo 9, respektive pouze standardu číslo 1, omlouvám se. A ještě, ale to už vyplynulo z informace o změně definice kultury úhor, je také letošním rokem zrušena výjimka pro přeměnu na neprodukční plochu úhor. Následují informace ke kultuře tráva na orné kde platí podmínky úplně stejné jako na trvalých travních porostech, to znamená pro získání ekoplatby je potřeba tuto kulturu udržet v evidování na žadatele s touto kulturou v Elpisu do 31. října. Je potřeba do 31. července provést údržbu travního porostu a zároveň na dílech půdních bloků nad 12 hektarů je potřeba ponechat nepokosenou plochu ve výměře alespoň 3%, maximálně 15% výměry dílů půdního bloku. A poslední slajd k základní ekoplatbě schrnuje podmínky pro trvalé kultury, které se z velké části nemění, respektive věcně se nemění, tam zást, zůstává pořád zachován požadavek na mechanickou úpravu meziřadí, na zajištění pokryvnosti meziřadí a manipulačních prostor, na zákaz aplikace herbicidů v meziřadí a manipulačních prostorách a Současně s tím omezený počet aplikací herbicidů v příkmeném pásu. To, co upravujeme, je běh kontrolního období, který začínal 1. června a u většiny trvalých kultur končil až 31. října. Nově zkracujeme na 30. září. A ještě doplním, že u ploch s chmelnicemi a s víceletými produkčními plodinami podmínku pokryvnosti nahrazuje povinnost dodávat organickou složku do půdy spolu se zpracováním výpočtu a postup a termíny jsou úplně stejné jako u standardní orné půdy, to znamená výpočet se provádí do 30. září, nikam se neposílá, zůstává u žadatele pouze pro potřebu případné kontroly na místě. A dalším slajdem se posunujeme k informacím o prémiovém stupni ekoplatby, o který je možné požádat pouze v případě, že žadatel splnil podmínky základní ekoplatby, čili tato platba je nad stavbou a není možné o ní požádat samostatně bez základního stupně celofarební ekoplatby. Stejně jako v loňském roce, zůstávají podmínky zachované v rámci dvou složek. A tyto složky je potřeba splnit zároveň. Jedná se o vyčlenění neprodukčních ploch s vyšším požadavkem, je potřeba vyčlenit alespoň 7 neprodukčních ploch, z toho alespoň 2 nadstapových. Doplním informaci, že prémiového stupně se ty výjimky k dusík plodinám a k meziplodinám netýkají. Plochy s dusík plodinami a meziplodinami není možné v tomto případě započítat do neprodukčních ploch. 7 se může skládat pouze z úhorů, ochranných pásů nebo krajných prvků. A na následujícím slajdu se podíváme, jaká struktura je vyžadovaná pro ta 2 nadstavbových prvků. Druhou složkou nebo souběžnou povinností je založení ochranných pásů podél vodních toků, ale i tady platí náročnější parametry. Jednak to je širší spektrum dílpůdních bloků. Jsou to všechny, které jsou ve vzdálenosti do 10 metrů od vody a zároveň i požadavek na šíři ochranných pásů je dvojnásobný. Vyžadujeme, aby byly alespoň 12 metrů široké. Ostatní postupy jsou analogické základní ekoplatbě, to znamená, pásy se zakládají travou, případně travní směsí. Bylo zmíněno kontrolní období od 1. června do 31. října, stejně jako u základní ekoplatby platí zákaz hnojení a používání přípravků na ochranu rostlin a 31. srpen jakožto termín provedení údržby pásu. Nově přicházíme k podstatnému navýšení sazby, a to přibližně do trojnásobné úrovně oproti loňskému roku. Rádi bychom, aby o prémiový stupeň ekoplatby požádalo více žadatelů, než bylo v loňském roce, a snažíme se tedy, byť jsou podmínky a pořád stejně náročné, snažíme se, aby žadatelé byli motivováni alespoň prostřednictvím navýšení sazby. A teď už trošku detailnější informace o prvcích, které mohou vstoupit do těch nadstavbových 2%. Jsou to tedy prvky lineového charakteru. Rozumí se tím primárně ochranné pásy s trošku náročnějšími požadavky, než je pouze a, základní postup u podmíněnosti, nebo to mohou být liniové nektarodárné úhory, pro které je stanoven parametr minimální délky 20 metrů, minimální šíře 6 metrů, maximální šíře 30 metrů a zároveň platí postup, že dvě plochy liniového nektarodárného úhoru téhož žadatele mohou být k sobě a, maximálně 50 metrů vzdáleny, respektive ta vzdálenost by či, měla činit více než 50 metrů. A 2% nadstavbových prvků je, a možné doplnit i, Některými z režimu agroemby opatření. A pokud jde o nadstavové požadavky na ochranné pásy, tam se snažíme přiblížit postupům u nektarodárného úhoru. To znamená, poroz by měl být založený ve směsi minimálně tří plodin. Kontrolní období se prodlužuje do 15.8. Uh, údržba by měla být prováděna obdobně jako na úhoru, to znamená do 15.8. pouze mulčováním. Poroz by měl být zachovaný do této doby. A zároveň upozorním, že do těch dvou nadstavových procent se nezohlední ochranné pásy podél vody, protože platba se poskytuje na obě dvě složky samostatně, to znamená na nadstavová procenta v rozsahu dvou, maximálně 7 součtu výměr RUG plus dále na plochu vyčleněných ochranných pásů podél vodních toků. A další část prezentace už nás vede k podmíněnosti, to znamená k povinnostem, které jsou automatickým příslušenstvím ke všem platbám. Nejedná se o nějaký zvláštní dotační titul. Jsou to podmínky, které musí nutně provázet nejenom přímé platby, ale i plošné platby rozvoje venkova. Zahrnuli jsme pouze informace k těm standardům, kde dochází v roce 2024 ke změnám. Nicméně zejména tento první slide ke standardu číslo 5, to znamená k protierozní ochraně, je směřován až do roku 2025. Ministerstvo zemědělství přistoupilo k odkladu původně plánovaného zpřísnění podmínek standardu číslo 5. To zpřísnění spočívá v rozšíření erozně ohrožených ploch už Aktuálně je v Elpisu informace o tom, jaké plochy budou nově vstažené do těch nových podmínek standardu číslo 5, ale určitě se to rozšíření váže až k hospodářskému roku 2025-2026. Vzhledem k tomu, že strategický plán byl schválený s hospodářským rokem 2024-2025, bylo nezbytné projednat s Evropskou komisí odklad a zároveň budeme aktualizovat a, aktuálně platné nařízení a vlády a bude zachycen start nových podmínek, to znamená účinnost standardu číslo 5 od 1. 7. 2025. Přesto několik stručných informací, v čem budou změny spočívat. Už jsem zmínila rozšíření erozně ohrožených ploch. Jedná se zejména o kategorii mírně erozně ohrožených pozemků. Kategorie silně erozně ohrožených pozemků zůstává ve velmi obdobné výměře, tak jak platí aktuálně. Mírně erozně ohrožené pozemky budou rozděleny nově do dvou kategorií, a to s vyšším rizikem a nižším rizikem. A analogicky a tomu budou upraveny půdoochranné technologie tak, aby naplňovaly dostatečnou účinnost toho agrotechnického postupu vůči riziku té příslušné kategorie erozního ohrožení. V některých případech nicméně přistupujeme ke zpřísnění parametrů, v některých dokonce i k požadavku na kombinaci několika půdoochranných technologií. A Snažili jsme se ještě obohatit nabídku půdoochranných technologií tak, aby byla praktičtější, zejména se to týká nově doplněného takzvaného osevního sledu, kdy bude posuzováno určité procento zastoupení prospěšných plodin. Budeme tedy sledovat historii osevního sledu, výjdeme se aktuálního roku a posouzení se dotkne pěti předchozích let. Tolik velmi stručně informace ke standardu číslo 5. Určitě proběhnou speciální školení, kde budete informováni o detailních technických podmínkách půdoochranných technologií, ale i po, o postupech v LPISu, o zakládání erozních parcel. Takže to všechno bude věnováno potom speciálním školením. Bohužel není prostor v rámci této prezentace. Dále se podíváme na standard číslo 6, který se doplňuje z části pouze technicky a to o doplnění upřesnění, že i ponechání zbytků po cukrové řepě a po bramborách se rozumí naplněním požadavku na pokryvnost, ale zároveň ještě nově od letošního roku rozšiřujeme výjimky a to pro připěstování některých ze stanovených druhů zelenin. Požadavek obecně zůstává platný, to znamená, že je potřeba po sklizni hlavní plodiny minimálně do 31.10. nutno naplnit pokryvnost a to některým ze stanovených postupů, to znamená založením porostu ozimy, mezi plodiny, ponecháním strniště, případně podmítkou strniště, ale ponecháním pozemků bez orby. A poslední slide vás informuje o Standardu číslo 7, který má tedy jako součást dvě podmínky. Jednak to je sama rotace plodin a jednak to je doplňková specifická národní podmínka a to omezení plochy plodiny. Pokud je o rotaci plodin v loňském roce pro ní komise stanovila výjimku, tato výjimka v loni skončila, to znamená v letošním roce bude nově rotace plodin vyžadována a kontrolována. To znamená, že se bude kontrolovat prostřídání hlavní plodiny deklarované v roce 2024 oproti hlavní plodině deklarované v roce 2023. Postup se váže k pozemku, neváže se k žadateli, to znamená, budou odkontrolovávané i ty pozemky, které nově získáte v letošním roce do užívání. A informaci k tomu, co pěstoval předchozí uživatel pozemku, je k dispozici v LPISu. Podmínka je splněná, pokud došlo k prostřídání alespoň na 40% standardní orné půdy. Doplním, a týká se to tedy až roku 2026, že po čtyřech letech musí být prostřídaná hlavní plodina na stech procentech výměry, ale zároveň pro standard a pro požadavek platí řada výjimek. Žadatelé do 10 hektarů nemusí plnit rotaci plodin, stejně tak ekologové, stejně tak pěstitelé trav, tedy z převahy alespoň z 75%, a dále obecně pro zemědělce povinné k rotaci plodin je nastavena výjimka pro plochy s víceletými plodinami. Druhou uh, složkou tohoto standardu je požadavek na omezení plochy plodiny obecně na maximálně 30 hektarů. To je postup, který běží už několik let. V loňském roce uh, byl nově, uh, bylo nově omezení 30 hektarů sníženo na 10 hektarů a to pro silně erozně ohrožené plochy. Stále platí, že uh, omezení 10 hektarů se týká úrovně parcel, netýká se kategorie díl půdního bloku jako takového. A na závěr doplním informaci o změně, která se tedy netýká roku 2024, ale přesto bude mít dopad na naplánování osevních sledů. Takže ať máte informaci, že od roku 2025 bude nastaven preventivní postup, který by měl omezit nějaké účelové obcházení požadavku na maximálně 30 hektarů monokultury. Budeme vyžadovat, aby dvě plochy stejné plodiny téhož žadateli byly od sebe minimálně 6 metrů vzdáleny. Je to postup, který bude vyhodnocován přes hranici dílu půdního bloku, to znamená, měl by omezit ať už virtuální dělení dílu půdních bloků, anebo případně zakládání dílu půdních bloků v jiné kultuře, nejčastěji to tedy byly úhory, nicméně s velmi úzkou z pravidla se jednalo o 2-3 metrové úhory. Takže takovéto postupy už budou v roce 2025, a to pro ozimní osevy, vyhodnocované jako porušení standardu číslo 7. A zároveň analogicky obdobný postup posouzení přejde do posuzování erozní ochrany, to znamená, že se budou seskupovat plodiny ve stejné úrovni erozní, erozní ochrany. Tolik tedy informace o přímých platbách a o podmíněnosti a k jednotné žádosti 2024. Já v tuto chvíli poděkuji za vaši pozornost.